Já jsem Xergoviářus a vítám vás u dalšího videa. Toto video bude trošku atypický a bude to vlastně první video podobného žánru na mém kanále a to konkrétně replay trio. Bude to vlastně série klasicky komentovaných replayů, zahraný mnou s nějakým tankem. Většinou to bude s nějakým tankem, který expim. A uh, bude to vlastně selekce nějakých dobrých bitev, které se mi povedly za daný časový období. Bude to pravděpodobně jakhle po třech, protože čtyři už by bylo moc, to by to video bylo až moc dlouhý, ale zase dva jsou málo, prostě trojka takový optimální číslo. V dnešním videu se teda podíváme na replay trio s tankem T69, což je teď momentálně tančí, který je abych dostal T54E1 a mohl dokončit tuhle linii 57 hevinou. A zatím se mi to daří, s tankem se mi daří, mám na ně super různý konečně. Uh, skoro 2000 průměrný damage, slušný vindrate, celkově tank je to úplně super. Uh, první bitva teda na mapě je chrám nebo Lost Temple anglicky. A uh, já jsem se teda rozhodl jet, nechtěl jsem jen úplně doleva právě, protože jsem čekal, že tam bude ta 44 a nepřátelský Drákula. Tak jsem se rozhodl jet sem na mid, uh, což je pozice, s kterým můžete kontrolovat právě tady um, z toho midu, Ten le, tu levou stranu, kde byla ta 44 a ten Drákula, anebo můžete krýt ty schody, případně cap po pravé straně. 404 tady najolovala na našeho Helsinga, který to tím svým shotgunem dal dvě rány. A já jsem teda přes zásobník tohoto stroje 44 zabil, že první kill, hnedka nějaký damage. No a já se teda posouvám dál. Přijmím si zásobník a tady čekám, že tu je nějaký ten nepřítel, ten Drákula. Nicméně on je hodně rychlej, takže jedu sem nahoru na most, a snažím se dostat zpátky na ten střed, abych mohl střílet tanky, které jsou právě tadyhle na těch schodech, případně u kepu. Vidím je z dvojku, první ránou jsem jí te penetroval do zadku věže, druhou ranou jsem bohužel trefil ten kulomet, který má vzadu věže, je ta rána dingla a třetí ránou jsem jí dal teda damage dvě ze tří, není to špatné nicméně, když je zásobník, tak je vždycky lepší, když se promění všema třema ranama, protože to je ten potenciál toho zásobníku vystřílet co nejvíc damage. No, zatím to nevypadá moc dobře, nepřátel má ještě hodně HPček, a, ale já mám nabitý zásobník, vidím Ferdinanda, dávám jednu ránu, druhou ránu, poškozuju munici a třetí rána Ferdinanda dokončuje Amorekem. Takže Ferdinand má všichni 14 HPček, takže 14 HP, ne, 12, pardon, takže 12 HPček třema výstřelama. To není úplně špatný. Vidím tady leva a protože je hodně pancírovaný tank, tak jsem si na ne, nebyl hýty. První ráno jsem ho zapálil, on měl ale nejspíš automatický hasičák, proto se hned uhasil. Druhá rána Dingla, to podle mě mohlo penetrovat. A tady rána do boku King Tigra. Byl to sice bok, ale prolítlo to asi skrze dva ty altánky nebo co, tím pádem penetrace. AP se už hodně snížila, proto jsem ho nepenetroval. Přebím a vidím, že ta bitva začíná vypadat opravdu špatně. Je to sice 4 na 4, ale náš tým už nemá HP. Levé tady výjíždí, já mu dávám ránu, on mě dinga, protože jsem měl hodinu vrchní plát. A uh, tak nějak doufám, že ještě to budu moc vyhrát. Nechávám si dvě rány, protože vím, že Levé je na dvě rány. Ale uh, co se mně většinou stává, když je tak na dvě rány, uh, a tak já ho prostě na ten zásobník nevypnu. A dingle jsem ho nevím, kam do boku, asi do pásu. Nevím, kam to zletilo, to Každopádně přebím a mám ještě docela hodně HPček a čtyři, uh, no teda tři ze čtyř nepřátelských tanků, Vlastně teďka vidím, všechny nepřátelské tanky jsou na ránu, minimálně na průměrný rol. Uh, je to teda 3-4 a bitva teďka stojí opravdu hodně na mě. Dracula mi dal ránu. Já jsem Lévovi dal low roll na záda, což byla škoda. Nicméně, toho jsem dokončil a Drácula nějak zapomněl, že mám zásobník, otočil jsem se, zabil jsem ho. Takže dva killy takhle na, krásně na jeden zásobník. V tom je ten zásobník super. Že třeba, když máte kolem sebe více nepřátel, tak uh, ten zásobník vám dovolí třeba vypnout dva z nich na, uh, na dvě ze tří ran. No a nyní mám teda už uh, nyní mám už teda čtyři killy a uh, chtěl jsem ještě zkusit půlovku nebo aspoň Redliho teďka, bohužel ani jedno se mi nepovedlo. To King mi tady teďka vyžere, myslím, že to je to Eručko Pokud se nehy, ano, nebude je Tak jo. No nicméně, to pěkná bitva. Krásně jste viděl potenciál toho zásobníku tohle stroje. MK 3800 damage, teda 3600 damage, pardon, špatně vidím. High caliber a válečník. Pěkná bitva, můžeme se vrhnout na další bitvu, která bude teda teďka na dolech. Jsem v četě s jedním týpkem z No Tanks, který tenhle stroj hraje taky. Má na něm zatím nejvíc bitev na serveru a to k dnešnímu, nebo spíš k datu vydání toho videa, něco kolem 180. A ten tank už má přeexpenej, ale nechce jít na 54 e ani na 57 ten tank ho nebo chtěl tu lini skončit tady. Takže ji hrál se mnou, náhodně jsem ho potkal v bitvě. Zahrál jsem dobře, tak, mi, tak se mi ozval, jestli nechci Uh, jestli nechci četu, takže jsme hráli asi takhle dvě hodinky. Já jsem teda napsal samozřejmě kopec, ale jakož jsme na té jižní bázi, na který, z který se na ten kopec dostává podle mého trošku hůř, tak jsem moc nevěděl, jestli se nám tento krok povede. Uh, tady na uh, já jsem mu dal jednu ránu, on mě taky, nicméně já jsem mu dal teďka druhou. Tím pádem já jsem mu dal teďka už víc damage, než dal on mě. Uh, nechal jsem si jednu ránu, Zkoušel jsem tady, jestli to centa ještě uh, náhodou nepoškodím, bohužel jsem ho dingl. A teďka přibím, a tady trošičku byla motanice s tou naší takovou M103 a uh, S75. -kou. Nicméně, nakonec to bylo dobře. Jelikož je tento stroj docela vysoký, tak uvidíte, že se mi tady dneska dala příležitost střílet takhle Jachpantra dvojku vlastně do toho díla. Takhle ten bok, to už není mantle, to je prostě kus tanku a tam jde krásně střílet a není to naklopený a je to takhle výxpo, když míříte na bok jachpantr a nevidíte vlastně ten bok té superstruktury, tak takhle do toho díla z boku. Vysypal jsem si teda další zásobník a nyní a vidím, že nám na záda pušuje stoková T44, T4, což by neměl být takový problém. Nicméně i tak dává za dvě stovky a pokud je u nás na zádech, tak by mohla penetrovat třeba mýho četaře, který je stále ještě, no nyní už ne, ale byl ještě pod tím kopcem v času příjezdu 44. Ona je smutná, střílí do mě hečka, já jsem do, do ní přes auto a jim všechny tři rány ze zásobníku a přebijím. Tady vidím, že naše T44 tady má trošku potíže s nepřátelskou M103, a proto se najíždím a si se do M103 jedna rána, hnedka následně druhá rána a třetí rána do boku věže hítem. Uh, vlastně ne, tady jsem si rozmyslel, protože on tu věž zpátky natočil, nebo tím mantletem, ten on, oněž bych ho byl vyrobil, tak jsem mu dal hezky ránu do boku vlastně korby. Nyní přebím a ty tanky se tady nějak zajímavě motají, M103 tady teďka bude dělat zajímavý vykrůcaj, já jsem jí dal vlastně jednu ránu, teď jsem měl štěstí na high roll a penetrační roll, že jsem ho vlastně trefil, no trefil ne, ale penetroval a poškodil dostatečně, aby ho zabil pod tímto uhlem a poslední ránu ze zásobníku jsem dal teda doléva. Já se teda opět přebím, a uh, čekám. Uh, jelikož vím, že už jsem vytřil v celku hodně nábojů, tak jsem usuzoval, že bych mohl mít celku pěkný damage. Proto jsem se nabil, nabil jsem si hýty a najel jsem na IS6. -ku. Věděl jsem, že se můžu klidně nechat trefit, ale potřebuji probít, všechny tři rány. Probil jsem teda dvě, probil jsem třetí a nyní čekám, až čitaří zabije. Bohužel on nabíjel. A tady jsem měl hrozný štěstí, že tady už měla ta IS6 určitě nabito a kdyby tady ještě stihla vystřelit, tak si myslím, že bych umřel a to M -ko bych neměl a čitaří tady krásně zabil. Takže v četě opět bratři ve zbrani, pokud se teda nepletu, bratři ve zbrani, 3700 damage high caliber. Ok, pěkná bitva, krásný, krásný, mě tam bylo vidět využití potenciálu toho zásobníku a e, můžeme se teda plynule přesunout na třetí bitvu, která se odehrává na mapě Rockfield. E, Jižní báze, e, krásný osmičkový los sem na topu, v každém týmu, tuším, čtyři osmičky, nyní hraju teda sám, uh, jinak uh, ta první bitva byla, tuším, taky solo, ale jo, jo, myslím se, že byla solo, že včetně byla pouze ta druhá. A rozhoduju se teda jet z této strany doprava, protože proč bych jezdil se středním tankem doleva? Uh, tady napravo mám Haldown, mám tam v podstatě hodně místa, co dělat a celkově jako je to lepší strana než ta levá. Protože jste, hm, z této strany jde kontrolovat cap, protože tady je takový ten balkónek, teďka po mé levé straně, kde je vlastně ta báze písmenko C. Zatímco z té druhé strany, když chcete bránit cap, tak musíte strašně vědět, pokud nemáte jako brutální depresi, jako má třeba Emil nebo Dickermax. A často, pokud jsou ve hře e, nějaké ještě stroje právě na této straně, tak vás můžou nastřílet. Ten přátelská jistrojka tady udělala v celku blbost a najela na tu Naši, tady, co to je? 44? Možná to je jedno asi. Ale každopádně důležité je to, že jsem jí dal ránu, ty jsi jí zapálil dozad a on se. Ne, tak kome, pardon. E, dal jsem mu ránu, pak druhou, on se neuhasil a třetí ránu jsem, ho, jsem mu dal teda ještě třetí ránu. Nyní jsem to tady vydal, tuším, kepnout se to C, právě protože oni už mají teďka dvě báze a je super mít vždycky aspoň jednu báze, aby nám aspoň trošičku přibývaly bodíky. Takže tady jsem teďka jel a doufal jsem, že, tady spotnu nějaký ty tanky na jeden z těch dvou bází. Spotl jsem tady i strojku, nicméně ona zajela a tyhle rány nebudu zkoušet. Nicméně tady jsem SK APčkem do overmeče na střeše, uh, protože moje dělo, moje dělo, on tam má 25 mm, moje dělo má 90 mm kalibr tím pádem, kalibr je třikrát větší než jeho hodnota pancíře na střeše tím pádem overmatchem jsem ho tam trefil a dal damage, což je super. A nyní tady Tiger nějak pofiderně vyl, já jsem mu dal detrak a pokud se nepletu, tak jsem dal ještě druhou ránu a zapálil. <laughs> Což je super. Tenhle stroj je super na právě poškozování modulu, protože jak, jak máte ten zásobník, tak většinou to je tak, že když poškodíte modul, tak ho, tak ho pouze poškodíte a teprve při opětovném zásahu se kriticky rozbije. A proto uh, jako v té první bitvě s tím Ferdinandem, vlastně uh, druhou ranou jsem mu munici naťukl, třetí jsem ho dorazil, tady to bylo samý s tím zapálením u toho tygra. No každopádně tady teďka se mi naskytla příležitost střílet do Eručka, což je super, Zase jsem si do něj teda jednu ránu, druhou ránu, teďka jsem krásně detrekl, aby zůstal na místě a dal jsem třetí ránu. Uh, tady je nepřátelský Kairnarvon, který tady trošku po mně jel, naštěstí ho začala zajímat co to je STA jednička. Tím pádem já jsem si mohl v klidu přebít a najet mu, mu na bok, dát mu jednu ránu. Bohužel jsem dostal ze zad něčeho, nevím, co to bylo. Druhou ránu a třetí ránu hečkem, protože Kerner má strašně slabý zadek, proto jsem si mohl dovolit penetrovat ho hečkem, který má tuším 400 mm penetrace, ale nechci kecat. Já si ty penetrace heček moc nepamatuju, protože jsou zbytečný. Tak co dále tady máme? Máme tady to růčko. Já nabím a. Uh, vidíme, že sice vyhráváme na, a teď už vyhráváme i na body, ale bylo to takový krkolomný, že by možná, a ještě tam byla šance, že by to vyhráli na body, nicméně, co se týče killů, tak to už asi ne. Já teda přebím a ještě si chci uhantit nějaký damage, tak jsem chtěl sjet právě tam, kde jsou ještě nepřátelé, nicméně tady jsem to trekl tím se skokem dolů, což hm, to co teda dělá, teda mě úspěšně napodobilo. A já teda jedu. Tady je trošku vidět, jak jsem zmínil v recenzi na tento stroj. Je to teda vlastně poslední video před tímto videem, kdybyste se na to video chtěli podívat. Tak má trošku slabší motor, má dobrou maximálku a malý odpor terénu, tím pádem je ten tank pohyblivý. Nicméně má slabý motor, tím pádem takhle do toho kopce jsem se strašně pomalu sunul. Nicméně, když jsem se sem konečně dosunul, tak jsem se dosunul tady k Tigrovi, dal jsem mu jednu ránu, dal jsem druhou ránu a Morek, tahle bitva byla úplně brutální na kritické poškození modulů a to bylo všechno. Takže tato bitva byla z těch tří po, damageově nejpovedenější, 3900 damage, high caliber, ace a confederate, což je tušně spojené za nějaký, uh, za nějaký poškození více cílů. Takže to zase krásně bylo vidět potenciál toho zásobníku a podobně. Tak jo, já doufám, že se vám tento žánr vlastně videa líbil, více bitev, vlastně ty, které zajímá pouze gameplay, tak tyto videa jsou přímo pro vás. Já vám teda moc krátku za shlednutí, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr tomuto kanálu, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Ještě jednou se s vámi loučím a mějte se pěkně, ahoj.